Máme ve Zlínském divadle takovou dobrou tradici, že ten závěr roku slavíme společně s našimi diváky. Pokaždé ten výběr padne na nějaké odlehčené představení, buď na muzikál nebo komedii. Letos padla volba na nový muzikál Noc na Karlštejně. Volné zpracování stejnojmenného filmu Zdeňka Podskalského, k němuž námět poskytla hra Jaroslava Vrchlického. Hudba je společným dílem Karla Svobody a Ladislava Štajdla. Uvedeme ho v 18 hodin ve Velkém sále. Po něm pozveme diváky do foaje na číši vína a malý raut. Všichni to pak krásně stihnou domů nebo jinam do společnosti na půlnoční silvestrovský přípitek. Silvestrovské představení je nevyspytatelné, může se tam stát spousta věcí, improvizuje se právě proto, že je to ten poslední večer v roce a ty vtípky, tomu se prostě člověk neubrání.